Ne, tady jsem si namásl, tady si takhle jedu mrkvičku, vole. Tady mám česnek, vole. A rýžu arborio, vole. Jo, tady jsem mu vyhodil, vole. Takže si dám takový, vole, risotto. Nemám cibulu, tak jsem tam dal aspoň mrkvu, to polský karotén, vím, tam tam česnek, vole. Tam jsem tady takhle vývar mám hovězí, vole. No a dám si tam parmigiano. Jo. Samozřejmě hubnu, takže kola zero, to je jasný přece. A... Dívej, tady si to okotím trošku. A jedu risotko, no. A mezi tím, vole, tady posílám takhle balíky, vole, dívej. Mezi tím tady mám takhle, vole, 1, 2, 3, 4, 7 objednávek, vole. Jo, takže, vole, takhle prostě jedu a nenudím se, chápeš, vole. Jen tak, abyste viděli, vole, že žiju. Jak to pěkně válí, kámo, vole. Už se mě mlží aj čočka na iPhone. Mě se zarestovaný. Tam přidáš to arborio. No, neproplakuješ nic, vole, protože to je risotto, kámo. Tak, a musíš to orestovat, tu rýzu. No. A dívej se, včera jsem dožral kaviár, víš? Jsem měl právě kaviár tady, vole. A dneska budu žrát risotto, vole. Takže tak, takže já to orestuju. A pak vám řeknu, co budu dělat dál. Tak dívej se, jak máš orestovanou tu rýžu, tak budeš pomaličku přidávat, vole, vývar, jo? A necháš odpařit. Přidáš zas. A furt mícháš. No, furt přilíváš tu, vole, ten vývar samozřejmě, jo. No, ať si ti takhle trošku odvaří, tak přidáš víno. Tak zhruba, píča, jsem možná přehnal, vole. Dobrý jak pes, pičo. Tak, vole, zás necháš, vole, odpařit, jo. No a jdeš furt takhle dokola, vole. Tak dívej se, vývar tam padl skoro celé. No, ke konci jsem to trošku opepřil. Je, přidám tam tady ten česnek. Že já mám rád, když, vole, to tam křupne, víš, chápeš. Já ho nepotřebuji vařit ten česnek, vole, ztrácím chuť. Jo, no furt mícháš, vole. No. Dívej se, teď si to trošku stáhnu, nebo víc co, vole, já to vypnu. Ještě povalí trochu. No. Kámo, teď tam najebu, vole, všechny ten parmigiano tady, vole, dívej. Čiž na to, kurva. Dobrý, vole. Dívej, já takhle ho tam, vole. Ty čo, zamícháš, vole. To zaustí krásně, vole, dá tomu ještě víc chutě. Takže ono se to nedá kamerovat a míchat, vole, jedno ruko, takže, vole, já to, vole, vypnu. Ukážu vám, vole, to žeru. Tak, žeri, a dívej se, mám hotovo, vole. Vypnu, vole. Tak, naberu si, vole. Pičo, toho mám, vole, jak pro zájezd, pičo. Tak. Pán živé, vole, počkej, vole, musím pičo teď nějak opřít, vole. Čo, vole, tu mám rád tepsový, vole. To takhle to mám, pičo. Vypadá to jak pro děti, že? Mrkvička, vole, ve školce, pičo, ale věř mě, vole. Dobrý jak pes.